V Novém Kníně je otevřena vánoční prodejní výstava až do 5. prosince. Je zde vše, co má s Vánoci co společného. Tradice této výstavy trvá již mnoho let. Výstavu jsme navštívili 28. listopadu v den, kdy se v Novém Kníně rozsvítí vánoční strom, takže návštěvnost byla odpovídající. Každoroční vánoční výstava v Novém Kníně je vždycky velice populární, ale co to přináší za práci, než taková výstava vznikne? Taková výstava přináší několik měsíců příprav a plánování. Jde o to, že je nutné si naplánovat, v jakém duchu takovou výstavu uspořádáme, a potom oslovit všechny výrobce nebo ty, co vyrábí prostě ručičkama. A samozřejmě to obnáší všechny ty organizace kolem, roznos, propagace, oslovení prostě lidí kolem. Kolik lidí se zúčastňuje na celé té výstavě, na tu tvorbě té výstavy? Kolik lidí to je? Máme tady 7 jednotlivců, kteří tvořejí, a potom máme 2 organizace chráněné dílny. A ty vyrábějí a prezentují tady svoje výrobky, je to ano, tak? Ano, přesně tak. Jaký je zájem o tuto výstavu? Já si dovoluji říct, že je to každý rok lepší a lepší, ale to teda tím, že jsem na této výstavě úplně od samého začátku, tak si myslím, že zájem je veliký. Tentokrát bylo ve větší permanenci i první patro muzea. Vedení muzea totiž připravilo pro občany novinku. Máme velice zajímavý velký perníkový betlém a potom samozřejmě další. Máme několik papírových a zároveň i keramických betlémů. Všichni, kteří vystavují je, zhotovili bez nároku na jakýkoliv zisk přímo pro nás a hlavně pro lidi, aby se přišli potěšit k nám do muzea a naladit se vánočně. Znamená to, že otvíráte vlastně novou tradici? Já doufám, že do dalších let se nám podaří přilákat další výrobce betlému do Knína a samozřejmě tím udržet tu tradici do dalších let. Posetnění bylo Novoknínské náměstí zaplněno do posledního místa. Přítomné oslovil starosta města Tomáš Havlíček spolu s páterem Andrejčákem. Vážení spoluobčané, vážení hosté, dovolte mi, abych vás všechny z tohoto místa přivítal při tradičním novoknínském rozsvícení vánočního stromu. Dovolte mi, abych než rozsvítíme ten krásný vánoční strom, abych vám všem popřál. Přeji vám krásný advent s vašimi blízkými a samozřejmě na konec toho adventu i krásné Vánoce, pohodu, lásku a kousek toho štěstí. Takže přeji vám dneska hezký večer tady na Novoknínském náměstí a aby nám ten vánoční strom právě připomínal to, co by připomínat měl, to znamená tu přípravu na ty vánoční svátky. Přání požehnaného adventu a mě také poprosil, abych ten vánoční strom požehnal. Chci požehnat tomuto městu, vašim rodinám, vašim dětem, vašim blízkým,
aby se k sobě měli skutečně blízko. Děkujeme ti, Pane náš Bože, za to, že nám dopřáváš milost nového začátku. Dej, ať v průběhu adventní doby roste naše radost a naděje, ať jdeme vstříc tvému synu, spasiteli světa. Prosíme, ať je pro nás tento vánoční strom znamením tvého požehnání, ať je i náš život stále více prozářen světlem tvé milosti. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Novoknínské děti všem zaspívali a zahráli. Zažít nudu, jo, to vadí, to vadí. Není, to není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí mít je smutno, natož aby se tečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí mít i smutno, natož aby se tečelo. Slavnost ukončil velkolepý ohňostroj.